pochybné privatizace, legalizace černých staveb, rozdělení obchodního a politického vlivu ve státní sféře, bohatnutí na prodej utajených akcií, účelové změny územních rozhodnutí. To jsou fakta, to je výsledek korupce, se kterou se setkáváme každý den a stále víc. Proto chci, aby každý, kdo bude chtít získat státní zakázku, tak bude muset souhlasit s tím, že zveřejní do 30 dnů nejen smlouvu, kterou se státem uzavřel, a cenu, za kterou služby dodává, ale aby taky zveřejnil celou vlastnickou strukturu, komu vlastně firma patří. Chci, aby se vyplácela průhlednost, čest a poctivost. Dokážeme to, ale jenom s vaší podporou.